večer vezmeš domů. Proč nepůjde k vám? No to je jasný, u nás doma už máme tchýni. Mně už jedna bestie úplně stačí. Pane Slou, nepočkejte. Vy to asi nechápete. Mýho tátu rozčílilo, když si brácha přines morče, co by dělalo, kdybych přinesla opici. To je ale problém, ne můj. Dobrou, pane Šipse.